Zdravím, tady Petr Kratochvíl, web Krato.cz a vítám vás u dalšího videa z první série Kratokurzu. A dnes bude řeč o tom, o základech PHP. Zkrátka, jak se začít učit programovat, a to konkrétně na tvorbě webových stránek. Zkusíme si vyrobit nějaký jednoduchý website a objevit na tom nějaké základy toho PHP, toho dynamického obsahu. No, pojďme na to. Tak, potřebujeme PHP, takže doporučuji nainstalovat PHP a jinak je v podstatě jedno, jestli máte Windows, Linux nebo Mac. Všude to funguje víceméně stejně. A potřebujeme nějakou prázdnou složku a třeba nějaké obrázky, které chceme dát na ten web. Takže já tady myslím, mám akorát jenom ty obrázky a jinak nic. Když se podíváme, no jo, jenom obrázky, jinak nic. No a tak si vytvoříme nějaký soubor. Takže zatím terminál nechám být. Tady jsem si připravil už na Wikipedii, co je to HTML5. Tak. No a vypadá to jednoduše, tak pojďme na to. Takže spustíme si nějaký textový editor a ono je vlastně jako stačí jakýkoliv, stačí i Notepad, ale spíš bych doporučoval kvůli barevné syntaxi a případně nějakému našeptávání a tak dále. Na povídání bych doporučoval pod Windows PSPAD nebo Notepad++ nebo něco podobného. Pod Macem bohužel nevím a pod Linuxem zkusím to v Kate, uvidíme, jak to půjde. Asi nebude úplně napovídat a tak. Popravdě řečeno, běžně vyvíjím teď weby v IntelliJ IDEA, což je něco, co je na různé jazyky. Kdyby mi stačilo PHP, tak od stejné firmy JetBrains používám WebStorm, nebo spíš PHP Storm, tak. Spíš to PHP, ale všechno tady ty, co jsem zmínil, jsou komerční, nekomerční, třeba NetBeans a používal jsem ho hodně dlouhé roky a i teď po něm občas sáhnu, takže NetBeans je takový víc profi editor. No ale nám stačí dneska Kate. My si vytvoříme jako úvodní stránku a vlastně stačí normální HTML pro začátek. Takže my si vezmeme nějaký HTML text a skopírujeme si ho do toho textového editoru. Tak, ten ani zatím neví, že je to HTML. Jinak, co ten text říká, nám vysvětluje milion webů na webu. HTML5 umožňuje, že místo tohoto napíšeme jenom toto. A to říká, že ten soubor bude v kodování UTF-8, což doporučuji mít synchronně s nastavením editoru. Takže pod Windows to možná může být defaultně CP1250, něco takového. No, ale to poznáme potom, že bude špatně vypadat diakritické znaky, takže pak bude potřeba buď opravit charset na třeba CP1250, anebo naopak formát toho souboru, znakovou sadu, teda souboru na UTF-8. Tak a co tu máme dál, že je to v češtině, jo, doporučuji u webu dávat informaci hlavně pro vyhledávače, je to užitečné, v jakém je to jazyce, protože ty vyhledávače potom ví, komu to nabízet, komu ne. Title je nějaký název a body je nějaký už potom text na tom webu. A my si to zkusíme, takže soubor uložit. Nebo uložit, jako to je, no, když
jsme ho zatím neukládali. No a my si ho uložíme do připravené složky a nazveme si ho index.html, klidně zatím. Uložit. No, ale jak ho zobrazíme? No, mohli bychom ho zobrazit jako soubor, čili i v Opeře umí Ctrl-O stále, výborně. I v Opeře by se dal zobrazit tím, že si to otevřeme v Opeře, ten soubor. Ale my to uděláme chytřej. Abychom mohli používat PHP, tak my spustíme webový server. Já dám zatím vlastně úplně pryč ten editor. My spustíme webový server, což v dnešní době je docela jednoduché. My tady máme už ten soubor tedy. A my ho spustíme přes příkaz PHP. PHP máme nainstalované a když zadáme PHP Enter, tak očekává, že tady už začneme psát nějaký PHP kód a opravdu to funguje. Ale to my nechceme, takže to ani nemusíme dávat PHP Enter. My totiž chceme mu říct, aby serveroval, aby spustil server. A pro začátek tam dáme localhost, což znamená, že bude naslouchat, měl by být přístupný pouze pro náš notebook, ne umožňovat, aby se na nás někdo připojil na náš notebook nebo stroj, kde toto děláme z jiného počítače, což nám zatím vyhovuje a stačí. Oblíbený port pro takové experimenty a tak dále je 8080. Pokud ho máte obsazený a napíše to chybu, tak zvolte nějaký jiný port, třeba 8000 nebo 8040, jak budete chtít. Důležité je spustit to v adresáři, kde máte ten web. Tak, Enter. A už mi to tu napsalo, naslouchám na této adrese. A dokument root is, to je, že v podstatě na té adrese zobrazuje obsah z tohoto adresáře. Tak si to zkusíme a nehodí nám to chybu, funguje to. Kdybychom tam neměli index.html, tak by nám to hodilo chybu. A je to i z bezpečnostních důvodů, aby nikdo potom neviděl ten adresář images a nemohl si zobrazit i ty obrázky, které jsme třeba původně nechtěli zveřejnit a jenom ho máme v tom adresáři, nebo nechtěli zveřejnit úplně všem. Tak právě proto tak, teď jsem vážně myslel, že si kýchnu, ale osud tomu chtěl nakonec jinak a nekýchnul jsem si. No nic. Tak právě proto nám bez index.html nezobrazí seznam těch adresářů, i když zapnout se to potom dá. Ale OK, zvykněme si na to, že index.html, respektive index.php je soubor, který tam vždycky musíme mít a to je to, co se zobrazí, pokud tady nenapíšeme přímo nějakou cestu na nějaký takhle konkrétní soubor, kdybychom napsali. Tak pokud tam nenapíšeme nic, tak index.html, respektive PHP, je to, co se zobrazí. Fajn, funguje to, tady se nám vypisuje, když provedeme požadavek. Přeruším to Ctrl-C, jak nám tady napovídá, a už sám to nezobrazuje. No jo, ale jak to budeme testovat, že jo? Jednoduše, otevřem si další okno, takhle. Tady mám záložky. Pod Windows bych si spustil prostě další příkazový řádek, respektive teprve teď bych si spustil příkazový řádek možná. A to v tom adresáře, kde mám web. A případně se tam lze dostat příkazem CD, funguje i pod Windows a vždycky název adresáře úroveň výše dvě tečky, že jo? A my
si tady znovu spustíme tedy ten server na stejném portu zase. Tak, kdybychom dali 80, tak tady ani to číslo portu psát nemusíme. Ale nesmíme ho mít obsazený už ničím jiným, což já tady asi mám. Tak, znovu načtu, znovu to tam máme. Tak, to jdeme vylepšit. Dejme tomu, že OK, editor, tady. Error. Tak, výborně. Čup. Dejme tomu, že... Jo, titulek stránky, ten se zobrazuje tady, takže vidíme to nádherně. Chceme si udělat website, svoji sajtu, která má několik webů, několik stránek. První bude nějaká úvodní. A já si přepnu hlavně na anglickou klávesnici a napíšu tam něco jako vítejte, P znamená odstavec, lomeno P. Takže tímto se učíme, toto jsou párové tagy, můžeme je psat do jednoho řádku nebo do více řádku. Vítejte na mém osobním webu. Případně tam můžeme dát všechno možné, tabulku, cokoliv. Tak, zkusíme reload, výborně, funguje to. A chtěl by to nějakou hlavičku, něco nad tím, tak to uděláme. Ty jo, ne, udělám, ale jo, naučíme se div. OK, div, takhle. A tady bude nějaký moje jméno třeba, respektive u vás vaše jméno. A nějaký měl by být velký, tak ho dáme třeba takhle. Je to hlavička, to není tak důležitá jako stránka, proto to uděláme menším nadpisem, fajn. Ale my chceme nějaký pořádný záhlaví. Tak, a teď už přichází řeč na styly, neboli na CSS, takže my napíšeme style a teď, co jsem psal, to se dá všechno vygooglit pod CSS, co prostě všechno umí. Určitě jsou o tom mraky stránek a hlavně i tutoriálu, takže jak psát web.cz je výborný v češtině, takže tady máte, co všechno to umí. A já zkusím něco napsat z paměti. Zároveň poznáte, co tím pádem se nejvíc hodí znát. Takže toto je šířka, toto je výška. Výšku dáme třeba 200 pixelů napevno. A nějakou barvu pozadí dáme... Jo, pánové, kdybych měl dobrou fantazii, dáme třeba modrou uložit. Zkontrolujeme výsledek. No, nic moc. Takže ta výška bude bohatě stačit 50 pixlíků a tady nám to bude stačit modrý, jo, ale background color je barva pozadí a color je barva textu a my tam nemusíme psát tu barvu jenom jako white, i když by to taky fungovalo. Ale můžeme ji tam napsat v takovém hexadecimálním formátu, zase dá se to najít na internetu a pro info tady to je bílá. Uložím, zkontroluji výsledek. Tak, něco tam je, ale já bych rád to odsadil odleva zprava, to moje jméno, co je uvnitř. A odsazení uvnitř se dělá tímto. A nějaký padding top tam ještě dáme, že jo? Třeba jenom 10 pixelíků. Tak, už nám to něco vytvořilo. Tak a býval určitý problém u prohlížečů, že Explorer a ostatní prohlížeče jinak chápali, když se napsala výška, tak jestli do toho započítávat nebo nezapočítávat padding top. A jako třeba tady, když to vrátím na nulu, tak vidíte, že už to není tolik vysoký, to modrý, takže já to vrátím takhle a výšku dám třeba 30, tak, nebo 40.
Takže můžou být odlišnosti mezi prohlížeči a to je potřeba ladit, doladit. Tady dám třeba jenom 20 pixelíků by mohlo stačit. No, tak jako nějak něco tam je pro začátek. A teď uděláme další div, to znamená v podstatě blok jako takovej. Jo, já jsem to udělal zbytečně takhle. Ono to patří spíš do divu, což nám na výsledku udělá jenom drobnou změnu. Takže já dám zase takhle. OK. Ne, ta výška byla dobrá takhle, ale ty paddingy bychom přesunuli do toho druhého. Takže dobré dávat, co se týká čeho, tak k tomu, tak. Jo, máme to zpátky. A tím pádem tady ta výška může být těch 50 a funguje to dobře. Tak. Tím jsme nastylovali ten div, taky co je co, dobrý je kliknout pravým. Revize prvku, pozor, ne zdrojový kód stránky, ten by vám to zobrazil takhle v nový záložce, ale revize prvku, což nám zobrazí toto, kde si my můžeme prohlížet ten zdrojový kód a když na něco najdeme, nebo dokonce klikneme, dáme na tom, tak nám to skočí na ten prvek v HTML a máme tady spoustu právě informací, jako ten padding, co jsme nastavili, si můžeme zkontrolovat a tak dále a vůbec už jenom to, že když na to najdeme, tak zjistíme, jaký to má rozměr, co to je za prvek, tak se nám prostě hodí vidět. Tak, já sem napíšu, já bych tady chtěl, aby to bylo široký taky 100%. Jinak by se mohlo stát, že by to bylo široký co nejmíň. Vysoký tady ten obdélník bude aspoň 20 pixelů. A já sem napíšu, tady bude totiž menu, nějaká nabídka, že jo, takže já bych dal jako seznam tu nabídku, i se to tak dělává, tak, a bude tady první možnost, respektive já to můžu udělat takhle, bude domů, jako domovská stránka, to je to, co kde jsme teď, reload, domů. Tak, jenže já to menu nechci mít pod sebou, chci mít nějaký pozadí a tak dále a tak dále. Tak honem, bude toho černě, dejme tomu, takže já tam dám nějakou světle žlutou, jinak tady ty barvy zase dobrý editor vám našeptává, takže ani nemusíte hledat a jinak si můžete najít na internetu a tak dále a tak dále. A dejme tomu, že takhle by mi to i docela jo, stačilo. Akorát s tím rozdílem, že já chci mít ty položky vedle sebe, protože když tady potom napíšu, připravím se, že budu chtít mít nějaký kontakt třeba ještě, tak to mám pod sebou a to nechci. V takových případech nestyďte se používat Google a zadejte do něj něco, jako třeba čeho se to týká, PHP nebo HTML a potom, co chcete. Takže no, to je to, co nechci. To, co chcete. Takže pokud chcete horizontální menu, a chcete ho mít takhle přes, což je správně, ulili, jsou ve skutečnosti položky seznamu, ale takhle je to správně, tak tady vidíme, že máme napsat tohle, ale kam to máme napsat, sem se vám to nevejde. No, totiž on se dá udělat takový trik, nejlépe do headu, pro začátek, napíšeme style a teď tady můžeme něco napsat, třeba toto, a odteď se nám každé úl,
Tak, já bych to ještě správně měl trošičku upravit. Odteď se nám každé to úl, což znamená nečíslovaný seznam, bude chovat podle těchto stylových pravidel. Takže místo, abych to napsal do toho úl, tak to napíšu sem a tady napíšu to úl. Vyzkoušíme, co to udělalo. Fajn, tak něco to udělalo rozhodně. A teď bychom, jo, jasný. A OK, ale nemáme to ještě vedle sebe ty položky, že jo? Jinak je to v pohodě, jinak to máme už teď docela připravený. V tom případě se klidně podívejte na nějaký další odkaz a klidně to můžete i zkombinovat. Takže já teď nevím, jestli nebude rychlejší, když to napíšu z paměti, než abych to hledal. Jo, tady mají krásný menu, takže vy i můžete v podstatě udělat to, že to takhle skopírujete. OK. Všechno pod tím stylem a vložíte si do toho svého stylu. Uložit. Check. OK, až na takový drobný detail. Jakou barvou oni mají text? Bílou. Chceme to také tak? A tak jo. Color white přidáme rovnou i sem, protože my to nemáme zatím jako odkazy. Proto nám to nefunguje, že by to bylo bílé. No a chceme, aby to bylo zase s nějakým paddingem, aby to mělo prostě kolem sebe prostor. A ono se to dá napsat ne padding left, top, bottom, right, ale jenom padding a potom se píše odsazení ze zhora. To si dáme třeba takovýhle. Zprava, ze zdola, zleva. Je to ze zhora po směru hodinových rutiček. Tak, zkusíme. Tak, a hned je to možná lepší. Hover. Mělo by to po najetí myší trochu měnit jasně barvu. Až tam bude odkaz, tak to bude trochu měnit barvu po najetí myší. To dělá ten dvojtečka hover. A tady to znamená, že se to týká té položky menu a Ačko odkazu v té položce menu, přesně řečeno. Tak. A víte, jako tohle má nevýhodu? Má to nevýhodu, že vy tady máte style, stovku řádek nebo i tisíce a někde dole HTML a takhle byste přeskakovali ze spoda nahoru, ze spoda nahoru. Proto se dělá to, že si to vyjmete do schránky, vytvoříte nový soubor, který se bude jmenovat něco jako common, znamená společný třeba, používají se různé názvy. Common CSS, přípona to je, že je to CSS soubor, že to je styl. A tady se, teď když jsme to vypli, tak samozřejmě je to zase OK, uložit ještě, tak samozřejmě je to zase v téměř původním stavu, aspoň to menu určitě. A my, abychom to spravili, tak to tak sem dáme odkaz a to si zase můžete velice snadno najít něco jako CSS link, jako CSS odkaz link, tak jak se to píše, a zase vygooglíte strašně snadno tady tu řádku a vkládá se sem, tady se dává název souboru, relativně k adresáři, kde je ten index.html a tohle říká, že je to ve formátu CSS a že je to styl. Tak, já to skoro i zavřu, tak znova reload a už to máme zase zpátky. OK, tak teď chceme, aby při kliku na domu nás to hodilo na tuhle adresu, tak to uděláme, tady vidíme na konci lomítko, tak to uděláme tak, že tady bude a href rovná se, to, tak se dělají odkazy a tady musí být lomeno a to, co je mezi tím, je text toho odkazu.
Já vám to ještě udělám jednou pro názornost. Dám to třeba sem za tu větu. A tak toto vypadá za větou ten odkaz. A tak toto vypadá v té nabídce, menu nabídce, protože tam jsme to pomocí toho Command CSS řekli, pokud je odkaz pod li, tak bude vypadat takhle, takhle. Paddingy, mimochodem, když jsou stejný, tak se dá napsat jenom takhle jednou to číslo, takže tady se mohl místo toho napsat toto jenom. A já chci u toho odkazu, aby ten padding se neměnil. Já to vlastně můžu všechno přendat odsud tam. Že jo? Tak. A nemůžu, protože on potom to zobrazuje, jak vidíme, jako odkaz. Takže z toho důvodu nějaké věci, co mají vliv na to zobrazení, jako je text, Allegan a Decoration a taky color, musíme nechat takto. Takže já snad jenom ten display blok, což je stoková special věc, dám sem. Tak a máme to. A funguje to jako odkaz. Jo, tak to přece jenom musí být pod tím máčkem. OK. Jo, a to je důležitá věc, já ten web zvětším. Když najdu sem, tak to nereaguje. Tady ten odkaz není, je až tady. To uživatelům není úplně pochutí, není úplně dobrý. Proto je dobrý to dělat tak, takhle. Podíváme se, ten padding je až na tady tom LI. Takže celý to LI je ten obdélník a tady to je ten vnitřek. A já tím pádem ten padding, tu vycpávku, přendám zpátky do toho Ačka, znovu načtu. A to právě udělá tu věc, že teď ten padding má už to Ačko, ne to LI, ale už to Ačko. To znamená, že už to Ačko má tou vycpávku a už to Ačko takhle reaguje, už takhle z kraje. Což je to, co je příjemnější. Nemusíme se strefit přesně na ten text. Tak. Zpátky na nějakých 100%. Tak. No a pokračujeme dál. Tak tohle dejme tomu, že bychom nějak pro začátek měli. A teď chceme tu stránku kontakt. Tak já si skopíruju index.html. Tak, uložím to jako, no, já rád anglicky nápisy, takže kontakt.html, jo. A teď tady samozřejmě přepíšu nějaké věci, tady bude kontakt a obvykle se dělává, že se tady napíše název toho webu, takže třeba jenom jméno tam takhle dám. Tak, uložit. Tím pádem ten title, titulek aktualizuji. Tady bude nějaký třeba úvodní stránka nebo hlavní stránka. Stránka, tak třeba. Znovu načtu, už je to hlavní stránka, moje jméno, OK. Ale tohle nám nefunguje jako odkaz na ten kontakt, takže a vůbec tady to ještě není vyplněné, ale to je jedno. Tady by bylo kontakt a tady by byl nějaký text, něco jako telefon a tak dále, a tak dále, a tak dále. OK, a my se vrátíme na ten. Jo, tady jsme, pardon, to jsem už špatný soubor změnil, tak tady to musím vrátit. Tady je správně vítejte a tady to upravím. Tak, výborně. OK. Tak, ta stránka nám funguje. Když bych sem zadal ručně něco jako kontakt.html, tak se nám to zobrazí. Ale tenhle odkaz nahoře nefunguje. Ten domů už funguje. Tak to uděláme stejně u toho kontaktu. Čili to znamená, že
z něj uděláme taky odkaz. budena/kontakt.html. Mimochodem, dá se to vyřešit, aby byly hezký URL, takže aby tady místo /kontakt.html bylo něco jako jenom /kontakt. Znovu se načteme a už nám to funguje. No, až na to, že tuhle změnu nemáme na webu kontakt. Takže to skopírujeme, přepneme se na kontakt, vložíme to sem, uložíme, refreshneme a už to máme na obou stránkách stejně, to horní menu. No jo, jenže už tady vidíme, když se tady budu překlikávat, takže tu máme nějaké části jaksi shodné. A na tom bychom se mohli naučit include. Tak a teď je otázka, jakým směrem se ho naučíme. Protože jsou dvě varianty. Buď můžeme mít více stránek a z každé inkludovat to záhlaví, to znamená odkazovat se na něj, anebo budeme mít jednu stránku a z ní budeme načítat vždycky ten web, co chceme. Zkusím to odmotat. Hlavně teď už musíme trochu přejít na PHP, protože na to už HTML nestačí. A co se tedy naučíme? OK. Naučíme se to dělat. Naučíme se to dělat přes jasné. Tak. Co máme tedy společné? No, v podstatě celou tady tu část, že jo. Tu máme společnou a ještě potom ten konec. Ty stránky se liší pouze v tomto a ještě v titlu. Tak si teď vytvoříme novou stránku. Já ten index.html asi přejmenuju, čili kde mám ten terminál. Tady mi to půjde rychle. Ne, já to udělám jinak. Já ho tady takhle uložím jako main.html, jakože je to hlavní stránka. Tím pádem zpátky do terminálu můžu smazat index.html. OK, takže teď žádný index nemáme. Je to tak, je to přesně tak. A vytvoříme si nový soubor. A to bude index.php. A vlastně asi rovnou skopíruji do něj tento obsah. Tak, uložit jako index.php. A teď už můžeme používat PHP. Takže já nechám tuto část stejnou. Tady je nějaký title. Ten nějak potom vyřešíme. A tady je nějaký název toho webu a obsah toho webu, což potom taky nějak budeme ještě řešit. A jinak toto zůstává stejné. OK. Tak, načteme. Tak, a máme záhlaví, fajn. A teď bychom potřebovali nějak dostat to navíc adres a odlišit to. Jeden takový nejjednodušší způsob pro, tady to není ono, to je špatně, nejjednodušší způsob pro takové rozlišení je, že my tady budeme mít tu adresu takto, a sem si dáme třeba tímto trikem, nebo jo, takto. Nebo OK, necháme to takto. Tak, co nám to udělalo? Když kliknu sem, tak se nám zobrazilo totéž. I přesto, že neexistuje soubor kontakt.
Když já napíšu něco ještě nějaký nesmysl třeba. OK, super. Protože PHP serverový se chová tak a dá se tak nastavit i Apache Nginx, prostě všechny servery se dají nastavit tak, že pokud sem napíšete nějakou adresu, na které není nalezený, na které neexistuje soubor, jako třeba tady to je neexistující soubor, nebo tady to je taky neexistující soubor, že jo, i když tady to přímo napsal chybu. OK, tak sorry, ne soubor, ale adresář. Takže já to takhle vrátím. Takže pokud sem napíšu název neexistujícího adresáře, nebo schválně, .hh, taky neexistuje, OK, tak to musí být bez tečky. Takže název neexistujícího adresáře, mělo by to jít i takhle víc věcí napsat, OK, super. Pokud sem napíšu název neexistujícího adresáře, tak on použije index PHP. K čemu je to dobré? Haha. Teď vám ukážu pár triků. Trik číslo jedna, tohle zatím si dám do schránky. Pokud chceme mimochodem vidět nastavení PHP, tak to udělá tento obsah souboru a tady tohle můžu už skrýt. A tady si můžu listovat a vidím, jaký všechny moduly jsou povolený a jak jsou nakonfigurovaný. Ale pak je tu ještě jedna věc, vardamp vypíše obsah proměných a v základu už existuje několik proměných. A jedna z nich je podtržítko server za dolarem. Když to chci nějak hezky, tak buď si to sformátuju přes HTML nebo dám Ctrl U. A tady vidím to asdf, že se vyskytuje v nějaký proměný, konkrétně request URI, tak já vezmu takhle tu hranatici, takhle tady tu věc a zkusím mi dát sem takhle za ten server, tohle zavřu a znovu to tady načtu. A jo, v té proměný je toto. Echo je něco, co pouze vypíše tu proměnou. A ano, je v té proměný toto. Takže tady ta proměna obsahuje to, co je tady na konci URL, když to takhle umažu. To jsem fakt nechtěl, Enter. Tak je tam jenom to lomítko. Tak. Já jsem si to nemusel dávat do schránky, já si to můžu znovu skopírovat do index.php. Oh, já si to dám takhle pod to. A tady tím pádem nechám ten PHP kód, který bude rozlišovat, kde jsme. Takže já si toto uložím do proměnné. Jak jste pochopili, proměnné začínají dolarem v PHP. Je to specialita PHP, pozor na to. A je to vlastně cesta. Takže ta cesta, kterou si můžu potom vypsat i takhle bez kulatých závorek, uložím. Tak ta cesta, tak, tady je vypsaná, pod tím je to HTML normálně, tak ta cesta, když tady něco napíšu, tak je v té proměně. OK. A já tady v podstatě to můžu rozlišit, že tu můžu mít jako mohl bych tu mít include neboli vlož soubor, který obsahuje něco, ale to by asi nebylo dobře, takže já to udělám jinak. Já tu dám filename rovná se název toho souboru z HTML nebo té stránky prostě. To bych možná mohl dát page, že jo. Page rovná se nic. A teď tu bude třeba if, pokud cesta je rovna lomeno, tak potom to, co je page, bude page hlavní. Main. A něco za to bude automaticky doplňovat to tečka HTML. Pak tu bude if path, pokud je lomeno kontakt, tak page je kontakt. Tak a
Tady bude něco jako, pokud se ta stránka nenastavila, takže pokud page zůstalo prázdný. Mimochodem apostrofy versus dvojitý uvozovky, jak jste si všimli, rozdíl je ten, že do dvojitých uvozovek můžu napsat proměnný, když to do apostrofů ne. To si potom ještě snad ukážeme. Pokud se ta page nenastavila, čili pokud ta cesta nebyla žádná z těch, které známe, tak tam dáme třeba něco jako, že page bude not found. Tím pádem bychom měli vytvořit nějakou stránku, kde bude, nám vlastně stačí tím pádem jenom tu hlavní část, takže jenom takhle. Nenalezeno, stránka nebyla nalezena. Stránka na této adrese nebyla nalezena. Pokračujte výběrem jiné v menu. Tak, to bude not found. Tečka html. Mohli bychom to ještě trošku upravit, ale jo, a tady to taky nebude potřeba. Tady to je taky trochu, ale tak jako nechci zdržovat, ale tak budiš. Tak, vrátím se index.php. Tak. A tady tím pádem tohle všechno nechám, ale tady ten obsah se bude lišit podle stránky. Takže sem zase přijde trochu něčeho dynamického a já můžu takhle to psát v podstatě do řádku. A napíšu sem include, což je zde na tomto místě jakoby vlož obsah nějakého jiného souboru. A je to vlastně teď dollar page, ale chyběla by tam ještě ta přípona .html, protože my tady máme ty soubory samý .html. A sčítání je jednoduchý, jak jsme viděli před chvílí, tak když napíšu echo 1 plus 1, vypíše se 2. Ale pokud dávám k sobě řetězce, čili texty, což můžu proměnný i v uvozovkách všechno kombinovat, tak se používá tečka. Takže já napíšu takhle page a k tomu připoji ještě text.html. Čili pokud bude cesta lomeno kontakt, tak do page se uloží kontakt a tady z toho vznikne kontakt.html a to bude ta stránka, to je tady ta stránka, která se objeví na tomto místě. Zkusíme. A už se nám tu všechno objevuje zdvojeně, jak to? No to je jednoduchý, protože my tady už tu horní část máme, to záhlaví, čili my teď díky tomu můžeme ze všech těch stránek odmazat takhle záhlaví, protože to už zobrazuje index.php. Z kontaktu taky. No a to se nám to hned zpřehlednilo, že? Tak. Čili tak to vypadá kontakt, tak to hlavní stránka, ještě bych to mohl udělat takhle a ještě trochu doleva, že jo? Tak, nějak takhle, ten kontakt taky doleva, super, tady ještě takhle, uložit, uložit, super, není to nutný ty dvě mezery odsazení. A je to fajn. Zkusíme teď. A je to kontakt. A zobrazilo nám jenom to, co je v tom souboru, protože nás to hodilo na kontakt.html, ale to my už nechceme. My už máme hezké adresy, kde to HTML je zbytečné a překáží. Takže znovu načtu a už je to lomeno kontakt. Tak, a teď to má výhodu, že když já udělám změnu, když chci udělat změnu v záhlaví, tak mi stačí tu změnu udělat tady a ona se projeví úplně na všech stránkách. Proto jsme to taky dělali. No jo, ale
co ten titulek, ten je furt hlavní stránka, to my chceme. Tak to uděláme stejně jako s tím page, takže titulek dáme defaultně prázdný. A tady ho změníme na hlavní stránka, což je toto. Tak, tady ho změníme na kontakt a tady ho změníme na stránka nenalezená. Nenalezená, fajn. No a tady vložíme tím pádem obsah té proměnné, že? Takže abych to takhle smazal, napsal PHP a přes echo se vypisuje v PHP. Ještě taky existuje print, ale myslím, že je pomalejší, tak se používá echo běžně. Tak a teď, když už to měním, tak se tady ten titulek nahoře mění podle toho, takže kontakt, hlavní stránka, ten titulek, takhle když se podívám na zdrojový kód, třeba na stránce kontakt, tak tady je kontakt, což je text, který se tady vložil do proměnné title a z proměnné title se tady vypsal. Mimochodem, taková machrovinka, haha, to vám nikdo neuvěří, toto se dá zkrátit takto. Pokud pouze vypisujete proměnou, tak se dá, lze použít tento zkrácený zápis, který to možná i trochu zpřehlední. Tady použít nelze, protože tady inkluduji, tady nevypisuji proměnou, tady je to složitější. Tak, jedeme dál. Jak se vám to zatím líbí? Napište do komentářů nebo dejte like. I ten like bude stačit. Pro mě je to cenná zpětná vazba. A přihlašte se k odběru. Tak, jedeme dál. Jako, když bude hodně lajků, když se vám toto video bude hodně líbit, tak by se dalo uvažovat, že by potom bylo pokračování, že bych pak navázal a ukázal nějaké další věci. Ale zpátky k tomuto kódu, protože ještě se něco naučíme, ne? Samozřejmě, že jo. Jo. Co se stane, když sem dám nějaký nesmysl? To, co chceme. Zobrazilo se to, co je v not found. A title se změnil na stránka nenalezená. A proč? Teď už je vám to jasné, protože path sedlo, což je to, co je za tím lomítkem, čili to lomeno asdf, toto se objevilo v path proměnné, path tady je. A jelikož to neodpovídá lomítku ani tady tomu, tak page zůstalo prázdný. A jelikož page, pozor, ne pas, ale page, jelikož page je prázdný, tak se page přenastavilo na not found. Což způsobilo, že se použil ten notfound.html a title se nastavil na stránka nenalezena. Takže vy si takhle úplně jednoduše můžete dělat stránku error 404, se tomu říká prostě stránka nenalezena. Mimochodem, teď jsem chtěl kliknout na svoje jméno. Obvykle se dělá, že tady nějaký obrázek nebo obrázek s textem je taky odkaz domů. Takže já to upravím a momentálně už využíváme toho, tady to je, už využíváme toho, že jo, kdybych udělal ten odkaz takhle přes celý div, tohle nechci, kdybych udělal takhle mimochodem, OK, takhle nějak má být, uložím, tak by to znamenalo, že bude jako odkaz fungovat celý tento obdélník, vidíte. A to já nechci, někdo si takhle chce odkliknout a najednou se mu to změní. Takže já do toho Ačka, čili do toho odkazu, obalím pouze tu H2, což je z header úrovně 2, čili nadpis, čili tento moje jméno. Tak, oj, je to jako odkaz,
A to nám dělá problémy a my můžeme buď tady to opravit, ale špatně by se nám dělalo třeba to dvojtečka hover, co se má stát, když se na to najde a tak dále. Proto my to uděláme tak, že my z toho uděláme třídu, čili my můžeme udělat takhle klas a nazveme si tuhle položku třeba jako title in header. A v CSS souboru se to píše jako tečka. Title in header, tohle musí odpovídat přesně. A tady dáme tenhle kód, můžeme ho takhle rozdělit. A můžeme dokonce na jeden řádek dát víc věcí, takže třeba takhle. Takhle by to chceme dát. Zkusíme. Ne. Co jsem udělal špatně? To. Vrátíme se sem. No jasně, tady je to správně, to je jistota. Uložit. Jo, už to je dobrý, skoro. Tak a my chceme, aby pro odkaz, který je uvnitř toho title in header, platilo to tež, co tady, takže aby nebylo takhle to dáme. Aby ten text byl bílý, vycentrovaný na střed nám udělá, jo, dokonce nic. Aha, protože to bude tím, že my jsme ho už navštívili. To je nějak takhle, že jo? Ne. Tak. Moment, co nevidím. A vy určitě už vidíte. Takhle to dám. Co furt ještě nevidím? Ne, tohle jako reaguje, to jo, to je dobrý. Jo, já to mám takhle, to je taky jedna věc. OK. Jako odkaz to funguje, ale potřebujeme to teda mít takhle. S tím, že já to nechci vycentrované, když jako taky to vypadá hezky, ale dneska se to spíš dělá takto, tak to necháme takto. Nevím, proč je to podtržené, to by se dalo doladit. Respektive to podtržení by se mělo odstranit nějak tady tím. Případně ještě můžu zkusit takhle tam přepsat víc věcí. Něco jako a hover, že proto to platí taky, i když to by mělo stačit tak, jak to je, ale kdybych chtěl, tak to můžu přepsat takhle, ale stejně nám to nepomůže, takže popravdě řečeno nevím, proč je to podstržené. No, ale docílili jsme toho, co jsme chtěli, že když se na to klikne, ať jsme kdekoliv, tak nás to vrátí na tu původní stránku. Super. Aha. Super. Tak, to podtržení mě teda taky irituje. U těch položek, menu položek jsme to vyřešili, ne? No, tím text decoration podle mě. Když to vynechám u menu položek, tak budou podtržený. Takže vám úplně nelžu, ten text decoration none by měl opravdu zrušit to podtržení. Ale za boha teď opravdu nevidím.
Ale opravdu teď nevidím, proč se to neruší. Tady je to jméno, jasně. Aha. Protože my ten odkaz máme vně. OK. My bychom to mohli udělat tak, že tu třídu totiž dáme takhle na ten odkaz. Čili teď se bude aplikovat ne na to, co je uvnitř, ale na ten odkaz. A už to dělá něco jiného. Ale to jsme nechtěli, takže my to uděláme ještě jinak. Takže to, co my uděláme, je, že to vezmeme a dáme i sem něco jako title link in header, třeba to nazveme nějak škaredě. A sem, když dáme nějaké to nastavení pro ten odkaz, tak už nám to bude krásně fungovat. Tak. No, anebo také ne. Tak, v čem je problém? Tak to ještě přidáme takhle sem. OK, a stejně je to furt podtržené je přes ten text decoration none. Aha, já jsem to tady neuložil. Tak, a je to. Jo, a je to. Funguje to, klik sem, klik tam. Funguje to nádherně. Pod kontaktem by možná se hodila nějaká tabulka, tak si v rychlosti nějakou spíchneme, takže místo toho nahoře bude table, lomeno table, teď bychom měli správně nějaký thread a tak dále, ale ve skutečnosti v podstatě při nejhorším taky stačí jenom tr, což znamená řádek. Konec řádku, tak. A tady napíšeme jednotlivý sloupečky, můžeme nadepsat, což my tady asi nechceme, ale kdybychom měli nějaký, tak th, by bylo jako buňka nadpisu, ale my sem dáme jenom už to d a bude tady telefon, lomeno to d zase. To je taky ten vtip, co slyší webař, když jede vlakem. Td, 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 td. Tak, tady třeba e-mail. Napíšeme nějaký svůj e-mail. A tady třeba já nevím, Facebook, Skype, já nevím co, tak třeba tam dáme Skype, to je jedno. Počkat, ježiš, to by neplatilo, já vlastně Skype nepoužívám. Tak tam dáme, nebo teda nechci používat, bohužel používám. Tak, dáme tam Hangouts. No a máme tabulku, akorát je bez ohraničení, bez takových těch věcí, takže zase style rovná se a zase bychom ji museli nastylovat.
aby nějak vypadala. Tady to nahoře ten odstavec, P jako parent, čili odstavec, paragraf prostě, takhle. Tam nechceme, ale jo. A nebo ji necháme takhle, nebudeme se zdržovat, že jo, takže v rychlosti jsme udělali nějakou tabulku, je tady. Dejme tomu, že sem chceme nějakou fotku, aby kdyby nás někdo potkal, tak aby, nebo kdybychom se sešli, tak aby věděl předem, aby nás mohl poznat prostě, aby věděl předem, jak vypadáme. Čili sem chceme vložit obrázek, to se dělá přes img src rovná se. Já tady budu zase absolutně adresovat, čili lomeno. A já mám někde ten tady, tak. A podívám se sem. A tady je ještě pod krato. Tak, a jaký chci, tak zkusíme třeba tento, trochu upravený. Takže krato, zkusíme tenhle. Jsem to ale velký. A k tomu právě slouží zase style. Tentokrát to napíšu třeba sem a můžu to zmenšit třeba na tento rozměr, jenom 400 pixelů bude stačit. A teď co se stane s výškou toho obrázku? No, naštěstí se přizpůsobí, aby byl zachován poměr strán. Takže v dnešní době naštěstí je to inteligentní, takže já dám šířku 200 a je to tady. A já tam mám ještě jeden obrázek, jak by to vypadalo s ním. To je tenhle. Tak. Já to schválně můžu zduplikovat, ať je to... Ne, to jsem nechtěl, ať je to pod sebou. Abych to mohl porovnat, takže já budu mít ty dva obrázky teď takhle pod sebou. Copy, paste. Tak. A je tam. Výborně. A proč? Za prvé, proč nejsou pod sebou? Protože já když napíšu třeba tady nějaký text, tak to, že je konec řádky, nic neznamená. Tak. Ten text tady bude takhle vedle sebe. Konec řádky bych mohl udělat hloupě přes br. Konec řádky vložen, takže to třetí je na nové řádce. Mohl bych to udělat přes paragraf, že bych to všechno uzavřel do toho péčka a bylo by to v odstavcích. A vlastně to je vlastně správný způsob. Tak a další možnost je toho naopak využít, takže vy toho třeba můžete využít takto. Tak. Jo, jenže ta tabulka, já jsem ji chtěl tady napravo. Já když sem napíšu nějaký text, tak je napravo vedle té fotky, ale ta tabulka ne. A dalo by se to vyřešit. OK, ukážem si to. Neděláme web, děláme hlavně, učíme se dělat web. Když já k něčemu napíšu float left, tak to znamená, že je to takový jako, jak to říct, že to na tom řádku plave a má to být zarovnaný doleva. Prostě si to ukážeme, že jo. A ještě bych dal třeba toto. I když by mělo být spíš blok, ne. Proč to nechce být vedle sebe? Aha, zajímavě, co to napovídá. Blok by, myslím, nemělo pomoct. Jo, tak... Přiznám se, že teď to ani nevidím.
Teď to ani nevidím, přiznám se, proč to nechce být vedle sebe. Každopádně důležitější věc se tu ještě naučíme. Mně vadí, že tady není mezera, čili já chci sem vložit nějakou mezeru. A my jsme se naučili padding, ale není nutný všude dávat vycpávku. Dá se udělat odsazení, takže já tady můžu napsat, že ta tabulka bude ze zhora mít třeba 20 pixelů. Já když se na to zase podívám takhle, jo, já jsem to napsal bez pomlčka top, takže to odsadilo i zleva, ale to není špatný, já to tak nechám. My když se na to podíváme přes revizi prvku, tak zjistíme, že teď ta tabulka, ten margin provedl odsazení o 20 pixelů a protože jsem zapomněl napsat pomlčka top, tak to odsadilo ze všech stran o 20 pixelů. Když to udělám znova, bude tam jenom top, tak to odsazení bude pouze nahoře těch 20 pixelů a nezapočítává nebo není to odsazení součástí vnitřku, takže když já bych napsal ten table, já nevím, background color, že bude mít tak nějakou light yellow, tak ta light yellow bude pouze tady pod tou tabulkou a tady to odsazení už tu žlutou nemá. Tak, něco jsme se na tom naučili, to byl účel, pokračujeme rychle dál. Ojojoj, jasně, tohle nám funguje, máme tu hezkou adresu, prostě paráda, tohle nás hází domů, tak to má být. Tak, co se naučíme dál, to by mohlo být zajímavé, to taky, super. Tak, připomínám, naučili jsme se také include, vložení takhle stránky. Samozřejmě asi bychom tam měli víc položek v té horní nabídce, takže normálně bych to skoro dal do pole, ale budem se učit postupně, takže tady není to pole úplně nutné. A můžem, no, mám takové cukání, ne, nebudem to komplikovat. A já tady přidám další položku, třeba projekty, kde budete nějaký projekty. Třeba to nazvu URL dám. A víte co, já to dám v češtině, protože on k tomu může přihlížet vyhledávač. A tím pádem toto jsou jediná dvě místa, kde já to musím upravit. Což je super. Tak, nenalezeno, super. Což je super, protože já tím pádem nemusím to upravovat na všech stránkách, ale pouze upravím tady, aby to menu bylo jiné a tady, aby podle té adresy se zobrazovalo něco jiného. Když jsme u toho, tak trošičku mi teď vadí, že když na něco kliknu, tak ta menu položka není označena nějakým způsobem, že by byla aktivní. Obzvláště u vertikálního menu se to dělá, u toho horního to není nezbytně nutné, ale taky by se to tam dalo udělat. No, to už bude trochu horší, ale my to zvládneme. Já bych sem dal něco jako, OK, může to být třída, tak, a třída bude aktiv, že je to aktivní položka menu, takže já si tady můžu taky označit, že to je menu, třeba tím, že napíšu ID top menu, nebo menu top, tak. ID od class se liší tím, že může být v dokumentu pouze jednou a místo tečky se píše křížek. Tak. A já chci, aby pod tím horním menu, když bude aktiv, něco s aktiv třídou,
Tak, takhle. Prostě pod tím horním menu něco střídou aktiv, že je to aktivní, tak ten text bude font to je hrozné slovo, já vím. Váha fontu bude 200%. Bude to fungovat? Jak se to tam píše zase 200? Jo, nám to nic nedělá, proč? Takhle se to píše nějak, ne? No jasně, tady to vidíme. Samozřejmě webování je taková metoda pokus omyl. No, nejsem na tom nejhůř, doufám. Ale funguje mi to, OK, to uznávám. A nebo funguje, akorát to není vidět. Tak já tam dám něco jiného, já tam dám třeba color green. To bude vypadat blbě, ale OK, ale funguje to. Jak bychom to udělali? Jak bychom to udělali? Tak dám yellow, ať to není zase tak nečitelný. Dobrý, ne? Mohlo by být hůř. Tak, no jo, ale furt je to žluté, že? No, tak to musíme. OK, dáme sem podmínku. Že tu třídu to bude mít pouze v nějakém případě. Takže vypiš toto aktiv pouze v případě, takže to už je přímo takhle, pouze v případě, že page je, jo, taky to tak jde říct. Chtěl jsem napsat PTH, že cesta je lomeno, ale dá se to napsat i takhle, že jo. No a už to funguje. No jo, ale jenom to domů, co ty ostatní, že jo. No tak stejným způsobem bychom napsali nastav, že C se střídá, bude aktiv, že je to aktivní, pokud page je pro projects, se bude nazývat potom. A tady to je kontakt, to jsou kontakt, tak. Šup. A nefunguje to. Protože je to jenom kontakt. Tak. Už to funguje. Domů, kontakt. To, na co jsem kliknul, je aktivní až na ty projekty, který zatím nemáme vytvořenou. Vytvoříme si, ať nám to tady tak nestraší. Takže nám stačí už teď jenom jednoduše jedničku nebo dvojku. Jedničku dáváme. Takže projekty. A tady bychom dali buď odrážkový seznam nebo pod sebe. Můžeme to udělat tak nějak takhle. Takže nějaký projekt 1 lomeno H2. Popis toho projektu 1 bude nějak takhle. A můžeme takto představit svoje projekty. Tady můžu to takhle zase rozdělit. Tak. Projekt projects HTML, OK. Tak. Proč nic? Protože kam jsem to uložil? To se taky občas stává, třeba i na jiný server. Projects.html a tady je projects.html. Jo, my to nemáme tady, takže nám to nereaguje. Jasně. Pokud je projects.html,
tak nastav teda projekty, furl je to česky, a title bude projekty. Šup, projekty, je to v titlu, je to tady. Takhle jsem to nechtěl, já jsem to chtěl takhle. Tak a otestujeme. Takhle, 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 takhle. Jednoduchý HTML, jednoduchý tady to. A jak pěkně to funguje. Vím, je to jak z roku 2000, ale to se dá potom vylepšit přidáním nějakých frameworků CSS-kových a takových věcí, to si pak taky můžeme ukázat. Tak, super, tady to domů nemá co dělat, nevím, proč to tam furt mám. Ještě, tak, nádhera, takhle, nádhera, žloutne to. No jo, jenže, tak víte co, dobrý, ale přepíšem to, upravíme to trochu. Ne, zatím to necháme, nebudem to asi komplikovat. OK. Zatím to nechávám takhle. A co bychom se ještě na tom naučili? To nám funguje, to nám funguje, to nám funguje. Teď jsem měl nějakou myšlenku, co by se dalo na tom ještě se naučit. Jo, to mířím hodně vysoko. Zkusíme vylepšit vzhled. A uděláme to třeba takto. A jo, jdem do toho. Get started. Tak. Bootstrap je, jak vidíme, taky takový CSS, akorát je takový trochu delší a složitější, asi tak hodně. Tady je copy, tak to skopírujeme. A schválně, co to udělá, tahle stránka, že ho se používá vždycky, tam má to záhlaví. A teď záleží na pořadí, protože myslím, že co je pozdější, to přepisuje to, co je nad tím. Takže kdybychom chtěli nějaký definice tříd nějak upravit, tak to dáme v tomto pořadí, uložím. Tak, jak to vypadá teď? Trochu jinak. Projekty. Aha, kontakt. Aha, OK. Tak, tady to nám trošku popolezlo. Jasně, ten text nahoře. Proč? Něco tady zasahuje, něco tady něco přesahuje. Tahá jednička, padding, všechno má v pořádku, ale přesahuje. Což je trochu divné, ale je to tak. Jo, vypadá to, že toto je moc nízký. Nižší než je ten text. Mimochodem, my můžeme testovat tak, že to přepíšeme přímo tady. Jo, takhle to bude lepší, takže 50, co 40. Teď si pohraju a místo v tom HTMLku to přepíšu zase tady a dívejte se sem. Jo, už se to změnilo. Takhle, jak to měním teď na tom místě tady dole vpravo, tak se to mění i na webu. Takže já zkusím přepsat to na 40 a je to na tomhle místě. Tak, tady to mám ještě postaru přes ten style. Tak, a už je to natvrdo. Protože tady, když to měníme, tak je to jenom prostě do znovu načtení stránky a nikdo jiný to nevidí, je to jenom pro náš prohlížeč. U té hlavní části by nám taky nevadilo nějaké odsazeníčko, takže nějaký margin nebo padding spíš. Padding 10 pixelíků, bude to fungovat.
funguje, jenže zapomněl jsem, že hlavní část je tamto, takže já bych to dal spíš někam. Sem to napsat nemůžu, protože to není HTML tak, takže spíš ta hlavní část bude mít nějakou třídu, něco jako content, což znamená obsah. A sem do komonu připíši tuto věc, takže to, co vlastně, abych to ani nemusel dělat, protože to může být ID, protože to je v celém dokumentu vždy zaručeně pouze jednou, takže já tady budu mít content a pro to ID se uplatní tento styl. No a máme to tu, máme odsazenou jenom tu jednu část, tím pádem tady bych to snížil na 30, možná 35, to už je vaše tvůrčí věc, možná 36, no OK. Tak, jenže ten Bootstrap není jen tak. On tady umí strašně moc věcí, jako třeba sem, když si zadám table, tak napovídá, jak dělat tabulky a že máme obohatit ten náš kód třeba o toto, takže kde je ta, kde jsou ty, ne, kontakt, OK, tak já to tam přidám, ještě něco. Měl bych tam mít to head, ty body, tak ať to funguje zaručeně správně, tak to napravím. Tak, odsazení jedna mezera je ošklivý, tak to udělám aspoň takhle. Pozor, to head je záhlaví a my tu vlastně žádné záhlaví nemáme. Takže pro nás je toto celé body, čili tělo té tabulky. No a zkusíme se na to podívat, výsledek. A teď to vypadá trochu jinak, že? Je to široký přes celou stránku, že jo? Kdyby nám to vadilo, tak si normálně dostajilo, připíšeme 100 je málo, 400 je, bude OK. Tak, a je to. Funguje taky něco jako max vid toho, takže kdyby to někdo prohlížel na nějakém opravdu úzkém mobilu, tak ta tabulka bude ještě užší automaticky. No tady by stačilo 300, ale nebudu to přehánět, nebo budu? Co takhle 200? Ať je to v souladu s tou fotkou. A jo, to nepůjde, protože 300. Tak nějak takhle. Takže domů, projekty, kontakty, kontakt. To bychom měli, tohle by bylo fajn jako odkaz, aspoň ten e-mail, že jo. Počítejte s tím, že když někam napíšete e-mail, lovou adresu svoji, tak vám mohou začít chodit spamy, ale v dnešní době už to filtrování je docela na dobré úrovni. Aspoň teda třeba u Google. Tak, to se píše místo HTTP nebo HTTPS dvojtečka /, tak se píše mail tu dvojtečka. A teď, kdybych na to kliknul, tak se mi otevře mailový klient. Nebudu to dělat, je to zbytečné. A ten telefon ještě by se dal napsat takto nějak hezčej. OK. Tak, projekty, domů, projekty, kontakt. Tak a vypadá to, že asi budeme muset nechat další věci na příště, jako třeba chtěl jsem ještě probrat for cyklus, čili v cyklu neustále něco vypisovat, ale to už se do tohoto videa bohužel nevejde, stejně jako spousta dalších zajímavých věcí, takže nám bude muset stačit pro začátek toto, což si ale myslím, že snad není úplně nejhorší.
Nějaké věci se dají řešit lépe, jako třeba obrázky by mělo být i v originále menší, takže alespoň udělat dva obrázky a jeden bude tady zobrazovaný a druhý bude jako odkaz. Takže i tady to můžeme teda ještě udělat, kde je ten image tady. Já celý ten image udělám jako odkaz. A bude to odkaz na ten image, na ten obrázek. A to nám způsobí to, že na něj půjde kliknout a po kliknutí se zobrazí takto v plné velikosti. A my bychom správně měli udělat to, že si v něčem vytvoříme malý obrázek, který se díky tomu načte rychle a ten dáme sem. A ten originální nějaký velký obrázek bude mít adresu tady. Čili ten náhled se nám potom načte rychle, bude menší a originál půjde zobrazit po kliknutí na obrázek. Ale to už se sem nevejde, dá se to dělat i automaticky, aby to fungovalo, což je ideální a používá se to naprosto běžně, ale to už se sem nevejde. Takže to je pro toto video všechno, já doufám, že se vám líbilo. Jinak pokud byste si chtěli vyzkoušet to, co jste viděli teď v tomto videu nebo něco podobného, tak vám dám do popisku nějaký slevový kupon na docela dobrou slevu na webhosting nebo VPSku Vedosu. Takže mrkněte na to v popisku. Je časově omezený, ale kdyby už vypršel, napište do komentářů nebo mě na mail a určitě s tím něco uděláme. Děkuji za sledování a dokoukání až sem. Vážím si toho, že byl někdo ochoten mě třeba i celou tu téměř hodinu a půl poslouchat. A tím pádem doufám, že to pro vás bylo alespoň přínosné. A pokud aspoň trošku to pro vás bylo přínosné, tak mi již tak prosím dejte palec nahoru, ať mám zpětnou vazbu, nebo napište něco do komentářů, kam můžete psát i dotazy. A pokud chcete se dozvědět, až bude pokračování tohoto videa, až bude něco zajímavého dalšího pro vás, tak se přihlašte k odběru. Možná, že hned nějaká příští videa nebude úplně pro začátečníky nebo zwebování, ale pokud bude velký zájem, pokud projevíte zájem o toto téma velký, tak by mohlo být nějaké pokračování dříve či později. Děkuji velice ještě jednou za pozornost, přihlašte se k odběru, dejte like a těším se zase někdy příště. Mějte se zatím.